Vidíš to? S těma budeme chodit jak nikdo. Sni dál, holka, to fakt nehrozí. Chci s nima jít na pařbu. Představ si tohle. Blesk zakončení sezóny. Jsme nejžádanější holky na škole. Každý ví, jak se jmenujeme. Valerie, Co, Frýdo? meleš tu nesmysly. Přestaň mi kazit sny. Hej, koukejte všichni sem! Proč? Ne. Pojď jdeme. Jsi šikovnej. Dobré ráno. Dobré. Ahoj, šprtko. No tak, Jessie. Až sestra odejde na vejšku, bude ti chybět. Tak jo, Můžeme dnes pracovat na autě? dneska ne. Mám velké setkání s oficíry. Zítra odlétám. Počkej, až se vrátím. Mějte se, papa. Baví, dáš si kafe? Jasně, díky. To je ale překrásný náramek. Odkud ho máš? Ten mám od Frídy. Jsme totiž nejlepší kamarádky. Je fakt dobrá, jednou bude designérka. Mně přijde sexy, jestli vás to zajímá. Nezajímá, je to nechutný. Jednou si uvědomíš, že jsi moc krásná dívka. Jsi tak podobná mamince. Chybí mi. Tak, teď běž, utíkej do školy a užij si den. Měl jsi vidět, jak se tvářila, vole. Hele, Co? Největší šprtka v ulici je tu! Nezapomeň jít do školy v umaštěných monterkách. není to ve skutečnosti kluk? To asi je, kámo. Jo, je to kus chlapa. Oh. Ale, cestovatelko. Víš, že základka je tam tím směrem? Frído, počkej! Co ty na to? No, pořád nemáš žádný styl. Na outfitech ještě zapracujeme. Tyhle boty jsou skvělý. Která kamarádka ti je asi dala? Mám tě ráda, jen chci, abys vypadala dobře. Jako ty? Jsi pravý opak většiny holek ve škole. To je věc názoru. Oblékám se jak chci, ne jak mi diktuje společnost nebo internet. Ty nechceš vypadat cool? Jsem cool. Ne takhle cool, myslím fakt cool. To ne. Čau, Karle. Ne. Aha, Čau, Valerie. Sníte o tom, že byste letos byli populární? Ne. Hele, bejt cool není důležitý. Jednou si uvědomíte, že na tom nezáleží. Jde o to, co je uvnitř. Jo, srdce. Dělá to tvůj táta? hele, sklapni. Tak jo, jdeme. Tak,
Když to auto nahodím, dostanu 1 a budu moct do té soutěže a snad vyhraju nový auto. Ty to auto vyhraješ, jenom musíme přijít na to, co s ním je. Co tady děláte vy 2 nuly? Jen spravujeme alternátor, to, co vyrábí ve vašem autě elektřinu. No a co? Hezký pyžamo, šprtko. No, dík. Nenech se rozhodit, jsou blbí. Bylo to falešně milý nebo mile milý? Čekala jsem na tebe u Silverový kvůli zápočtu. Jasně, musíš slintat nad fotbalovým týmem. Tommy je nejhezčí kluk ve škole, znáš ho od 2. třídy a nezná tvý jméno. Ale co když Žádné co když není. Není to fér, ale vždycky pro něj budeš šprtka. Já jsem prostě jenom jiná. Jak moc chceš, aby tě brali? Valerie, pojďme pryč. Zkus mu zaspívat svůj nový song. Tak to se nestane. Jo, tak pojďme pryč. Tak co? Přijdete v pátek na mou párty? Budeš tam mít něco k pití? Tak se stav a uvidíš. Tak jo, uvidíme se na párty. Ahoj. To se ti nepovede. Vzala jsi mlíko? Počkej, cože? Fuj, mlíko nepiju. Je hnusný. Čau šprtky. Nejsme šprtky. Jsme skrytý dynamit, radikální mládež. Jsi jen automechanička. Navíc ta nejošklivější. Díval ses v poslední době do zrcadla? Vypadni odsud, blbče. To jsem fakt tak ošklivá. Jasně, že ne, neposlouchej ho. Musím jít. Dělám na karburátoru do Mustanga, co s tátou stavíme. Pak tě zavolám. Tohle si klidně vemte, já to nechci. Víš, co říkám o starých autech, viď? Jo. Že dobře reprezentují minulost. A že když nějaké staré auto vlastníš, jenom si ho půjčuješ. A až odejdeš, tak se přesune k někomu dalšímu. Jo, já vím. Hele, budu pryč jenom pár dní, ano, než se naděješ, budu zpátky. Ale proč nemůžu zůstat s tebou? Ne, zlato. Budeš mi chybět, po mámě jsi můj nejbližší člověk. Proč odjíždíš? Vždyť víš proč. Jsem v armádě. Takhle to prostě chodí. Musím cestovat. Ale tati! Ne, žádné ale. Co je to s tebou? Tohle ty přece nikdy neděláš. No tak, jsi přece v druháku. Máš si užívat nejlepší roky života. Potřebuju, aby se schovala trošku dospěle. Každý má 2 stránky, tu citlivou a tu vážnou. Tu vážnou potřebuješ, když řešíš něco pracovního. Armáda je moje vážná stránka. Musíš dospět a udělat to samé. Možná, že až přijedu, mohli bychom to auto dokončit. Stop fooling me and pick a team. Oh, all I ask is for honesty in return. I wanna know what it feels like to open your heart to the person who really wants to care, who's not just there for the way I change my clothes and let down my hair. I wanna know what it feels like to be myself without a fear in the world. Tohle má být nejlepší období života. Ve druháku na střední se učíme řídit a už můžeme chodit na plesy s klukama. Pro mě kluci ještě nejsou vyzrálí. Nechceš být populární? Jako Scarlett a její kámošky? S takovýma holkama ne a hlavně ne se Scarlett. Už od základky si myslí, že je lepší než ostatní. To asi jo.
Asi zapomněla, kdo jí stál v 5. třídě po boku. Ona je populární a my nejsme. Oprava, ty nejsi. Super by bylo, kdyby jsme se dostali do oblíbený party a mohli s nima chodit na pařby a tak různě. Jo, tak to mě fakt neláká. Dívej se na cestu, Trapko. To ty strčila do ní. To je 0. Proč se furt takhle smějou? Nechápu. Tak já na tebe počkám. Běž. Uvidíme se v pátek večer. Tak jo. Bezva, tak čau. Ahoj. Takový auto bych chtěla. Opravit si to svoje je stylovější než tohle. Nefunguje a abych ho mohla řídit, tak musím. Až se vrátí táta, tak ho opravím. Proč nemůžu hrát fotbal jako kluci? Víš proč? Je to klučičí sport. Neříkáš si někdy, proč lidi věří Facebooku, Twitteru a Instagramu? Jsou blbí. Každý chytrej ví, že je to podvod. Ale mrkej na tuhle holku. Ta se změnila tak, že jí uvěří, že je starší. Jo, ale pak jim došlo, že jí není 21 a zatkli jí s falešnou občankou. Aspoň to zkusila. Jo, já ty sociální sítě nemusím. Na Facebooku můžou všichni lhát o tom, co dělají a jak vypadají. Všichni dělají, jak je něco super a přitom není. Každý se tam jen snaží dělat, že je někdo úplně jiný. Možná bych mohla jít do školy jako kluk. Počkej, co? Mohla bych se ostříhat a převléknout a třeba by mě vzali do týmu. Ale nesmíš to nikomu říct. Je to jen mezi námi. Tak jo, počkej. Už to mám. A co když se do týmu dostaneš? Co budeš dělat To je ono. Co zas? A Mám to. co máš? Nápad. Jaký nápad? Vyměním se sama se sebou. Počkej, o čem to mluvíš? Přesvědčím všechny o tom, že mám dvojče v Kalifornii. Ty ses zbláznila, ne? A že to dvojče přijede sem k nám a já pojedu do Kalifornie za mámou. Počkej, o čem to mluvíš? Tvoje máma je mrtvá. Prostě se vyměním s mým dvojčetem z Kalifornie a ty mi pomůžeš. To je blbej nápad, jak to chceš jako utajit? Budu muset využít svý schopnosti. Outfit 1. Ne, Je mi to těsný, nevím, proč to mám. Outfit 2. Outfit 3. chystáš se snad na bowling? Máš navíc. Ne. Ne, Ne? bez toho šátku. Ne. Ne. Tohle se k sobě vůbec nehodí. Další. To je jak na koučelu. No, skoro. Hezký. Ale ne. Co? Dobrý. Jo? To už je lepší. Zkus si k tomu moje brejle. A potřebuješ hollywoodský jméno. Budeme ti říkat... Holiday. Holiday? Jak jsi na takový jméno přišla? Holiday Inn, tam vždycky v Kalifornii bydlíme. A navíc to zní důležitě. Dobře, tak budu teda Holiday. A teď ta nejtěžší zkouška.
Mrkej na to, kámo. Tyjo. Funguje to? V pohodě. Chápeš to, ne? Kdo je tohle? Myslím, že Valerie Perezová. Wow. Sakra. To není možné. To nemůže být ona. Je to ta, co si myslím? Kámo, z nuly se stala kočka. A rychle. Mně přijde furt hnusná. Zjistíme, o co jde. Nejsi Valerie Perezová, královna všech umaštěnců? Ne, nejsem. To je moje dvojče. Teď je na pár týdnů v Kalifornii s mámou. Rodiče se nás vyměnili. Vážně? Mimochodem, podle mě je moje ségra Valerie hrozná šprtka, jestli mi rozumíte. U nás v rodině jsem já ta hezká. Holiday, jo? O co tady jde? No, jak už jsem řekla, jsem Valeriino dvojče a příštích několik týdnů budu chodit na její hodiny. A proč bych tomuhle měla věřit? Protože moje dokumentace sem právě teď putuje poštou. Měla by tu být každým dnem. Proč nám je prostě neposlali mailem? Oni mají rozbitý systém, mají s tím nějaké potíže. Ale co nejdřív je pošlou. No tak dobře, Holiday. Počkáme na tvou dokumentaci, ale zatím budeš chodit na Valeriiny hodiny, než ti vypracujeme vlastní rozvrh. Ještě jedna věc. Na hodiny autoopravy nechodím. Mohla bych místo toho jen sedět ve studovně? Něco ti povím. Když jsem byla mladá dáma jako ty, musela jsem ze školy domů utíkat. Máma nevěděla proč, ale bylo to proto, že jsem se bála, že bude někdo vědět, kde bydlím. Před problémy neutečeš. Sleduju tě. Valerie Perezová? Pojď sem. Co to máš pro boha na sobě? Můžete mi říkat Holiday, jsem Valeriino dvojče z LA. Mé papíry jsou pořád na cestě, takže budu zatím chodit na Valeriiny hodiny, než mi přidělí rozvrh. Tady máte vzkaz od paní ředitelky. Tak se zatím posaď na Valeriino místo. Moc krát děkuju, paní Brownová. Jmenuji se paní Brownová. Díky moc, paní Brownová. Jaké to bylo? Projít se školou v nové podobě? Hele, co se stalo s tou šprtkou, Valerie? Nic, to je její dvojče Holiday. Fakt? Aha. Mně přijde sexy. Vážně? Jo. A tady Bas pořád nemá doprovod na ples. Pozvu ji, ať s náma sedí u oběda. Tak jo, bezva. Fajn. Poslala jsi už tu falešnou dokumentaci? Jo, poslala. Snad nebudeš mít malér. Je to jen dočasné. A navíc projít se takhle po chodbě bylo úžasný. Jo, nic si mi o tom neřekla. Byl to ten nejúžasnější pocit. A mohla bys být zase Valerie? Ještě ne, mně se to takhle fakt líbí, no tak. Tak si na to ale nezvykej. Nechceš skončit jako oni. Nekoukej se tam, ale zírají na tebe. To jako vážně? Jo. Kde jsem Scarlett? Nejspíš bude zase hnusná, nebo mě odhalí, nebo... Nebo tě pozve k jejich stolu. Ahoj, Holiday. Říkali jsme si s kamarády, jestli si nechceš sednout k nám. Pojď, bude to fajn. Tak pojď. Promiň,
To nebyla pozvánka pro obě. Běž. Ty, sedej. Chci s někým mluvit. Konečně. Čau. Holiday, viď? Jak to, že máš za sestru tu šmudlu? Nemusíš odpovídat, má jen blbý řeči. Blbý řeči? Tak to pardon. Budeš tady až do konce roku? Jo, kdy se vrátí ta tvoje divná ségra Valerie? Vy fakt víte, jak se jmenuje? Jasně, že to víme. Trošku. Říká se, že se před lidma šťourá v nose. Fuj. Já slyšel, že se ani nesprchuje. Buď ráda, že nevypadáš jako ona. Nejspíš jim v porodnici... Spadla. Na obličej. Bože můj, kluci, sklapněte. Přestaňte se do ní navážet. Ona nemůže za to, že má hnusnou ségru. A přece se nebude bavit s tou její ošklivou kamarádkou, protože tu nikoho nezná. Slečno Holiday, paní ředitelka by s vámi ráda mluvila. Co to mělo být? Zdá se, že tu máme problém. Jaký problém? Sice nám z tvojí druhé školy něco přišlo, nicméně nemáme ani adresu, ani telefonní číslo do tvojí školy. Nemáš náhodou adresu a telefonní číslo školy, ze které jsi přijela, že ne? Ne, protože já do ní zase až tak moc nechodím. Já se totiž učím doma. Do té druhé školy se jenom občas chodím nechat nějak přezkoušet, víte. Moji výuku má na starosti máma. Ano, jistě. Tak co kdybych jí zavolala? Teď je v práci. Řeknu jí, ať vám zavolá zítra a ona vám všechno poví. Dobře, zítra budu čekat na telefon. Nemyslíš, že to číslo poznají? Ne, mají systém, který ty hovory přesměruje, takže to číslo nevysleduje. To je dobře. A zavoláš tam ty, viď? Jo, jasně. Hlavně změň svůj hlas, ať je trošku hlubší. Jo, fajn, to dám. Tak bezva. Kancelář ředitelky Felixové. Ano, volám paní ředitelce Felixové, tady Valeriina máma. Chci říct, Holidayina máma. Ach bože. Paní ředitelka čekala, že se ozvete. Chviličku, prosím. To je Holidayina matka. Promiň, já zapomněla. To nic, klid, dobrý, je to v pohodě. Jo. Zkus hlubší hlas. Hlubší. Výměna studentek. Ano. Tady je ředitelka Felixová. Ano, paní ředitelko, tady je Holidayina máma. Omlouvám se za ten nedostatek času, ale jsem filmovou agentkou celebrit a teď máme opravdu hodně práce. Ujišťuji vás, že svou dceru vyučuji doma a že má opravdu dobré známky. Bude tam jenom dočasně, než se vrátí Valerie. Jistě. Děkuji moc za to, že v této věci spolupracujete. Jistě si to ve vaší škole moc užije. Naschle zase někdy. Něco se mi tady nezdá. A chci vědět, co to je. Zavěsila si moc rychle. Nikdy jsem nic takového nedělala. Ten hluboký hlas byl super. A ty dobré známky? Jo. Hola, žáci, dnes si projdeme španělská slovíčka. Jo. Jo. Tu. Usted. Nosotros. Ella. Nechceš jít dneska do kina? Už mám plány se Scarlett. Elas. Jsem zvědavá, kam mě chce vzít, takže se na mě Elas. nezlob. No jasně. Jo. Jo. Tu. Usted. Máš moc krásný šaty. Kde jsi je vzala? Dík, koupila jsem je v obchodáku, ale byly poslední, promiň. To je ale fakt smůla. Hele, co je s tím Tomem?
Je hezký. Divím se, že s ním nechodíš. No, ráda nechávám své klučičí hračky se bavit. Chystáš se někam? Možná. Slyšel jsem, že si všem ve škole řekla, že máš ségru dvojče. Sklapni, Jessie. To ti ale nikdo neuvěří. Čau, ty musíš být Holidayin brácha. Promluvme si. Pravidla, když někdo bere mou sestru ven. V některých věcech je velmi vybíravá. A v čem? Jako hlava domácnosti to klukům spíš neříkám, ale první rande je bez líbání. Ahoj, už můžu. Fajn, tak jdem. Připravená na párty? Ale podívejme. Jdeme na párty. Na super party. Tak pojď, jdem. Jedem. Tak to kino asi nestihne. Jo, to je blbý. Čau, kočko. To ne. Co tady děláš? Přijel jsem, abych viděl ten super film a když to není ségra, můžu být vaše rande já. To je otrapa. Tak jo. Ale sedni si 2 sedadla od nás, ať nás spolu nikdo nevidí. A nesmíme odejít společně. Jo. Tak jedem, ať to si... Jo, fajn party. Jo, Jo, to je skvělá party. ale v Kalifornii jsou lepší party, ne? Jo, někdy. Kdo je ta nová, co přišla s Tomem? To je teda kus. Jo. Dáš si drink? Jasně. Jak je? To jde, draku. Tohle je Holiday. No teda, to se podívejme. Páni. Klid, nadrženče. Odkud jsi, kočko? Z Kalifornie. Ty jsi až z Kalifornie? Jo? Bolelo to? Co bolelo? Když jsi spadla z nebe. Milé. Vsadím se, že jsi chodila na pařby s celebritami. Jasně, máma je totiž agentka, tak jsme s nimi byli každou chvíli. Holiday? Co je? Jedna malá rada. Nenech kluky, aby tě balili. Ignoruj je a budou tě chtít víc. Na zdraví. Vypadá to, že má novou parťačku na pařby. To je jen chvilkovej rozmar. Za chvilku ji přestane bavit a nechá jí bejt. Tak co Kalifornie? Jaký jsou tam u vás kluci? Docela dobrý. Můžu se tě na něco zeptat? Jo, Už víš, co chceš dělat po maturitě? chci být slavnou hollywoodskou zpěvačkou. No a co ty? Já bych chtěla nahrávat hudbu pro velký hvězdy. Já věřím, že dokážeš všechno, co si usmyslíš. Jo. Umíš udržet tajemství? Jo, Jsem zamilovaná do Tommyho. vážně? Jo, ale nechci, aby to věděl. Já se lásky bojím. Mí rodiče se rozvedli už před dlouhou dobou. A když začnu mít k někomu blízko, dostanu strach. Asi v to úplně nevěřím. Nicméně měla bys tu dneska přespat. Jo, no jasně.
Valerii, počkej, tak co party? Bylo to fajn, šli jsme na domácí pařbu. Já jsem zase šla do kina na celkem dobrý film. Ve svátek. Příště jdem spolu. Přijdeš v sobotu na mojí party? Nemůžu, už mám plány se Scarlett. To si mám dát rezervaci. Hele, Holiday, včera to bylo super, všem se slíbila. Vážně, to je bezva. A já, Bože, ten čau, kluk, jak když to spadl jde? do bazénu. A ona byla pěkně naštvaná. Byla to bomba. Zopáknem si to. Vážně? Kde to jsme? Co je tohle? Ale no tak, věř mi, bude to sranda. A tady se dějí zázraky. Táta si myslí, že je roková hvězda. Dal to tady dohromady, když se s mámou rozvedli. To je fakt super. Jo, tady nahráváme a mixujeme. Čau, holky. Ahoj, tati, tohle je Holiday, ráda zpívá. A tohle je můj táta. Chtěla by si nahrát demáč? Jo, to bys měla. Vážně? Bylo by to skvělý. Jo, jasně. You told me I was a star in your eyes, but you didn't know the real me. I hid behind the status of my lies. I ran away like everybody. You threw a match and lit the flame for us to burn. Made promises you couldn't keep, so it takes a turn. Stop fooling me and pick a team. Oh, all I want is for honesty in return. I wanna know what it feels like to open your heart to the person who really wants to care, who's not just there for the way I change my clothes and let down my hair. I wanna know what it feels like to be myself without a fear in the world of what they'll say and if it'll hurt. Oh, to be the best I can. Stop. To je nádhera. Jsi jedna z nejvíc super holek, co znám. Opravdu? Jo, neznám nikoho, kdo umí tak dobře zpívat. Oh, děkuju. A díky, že jsi mě sem vzala. Jsem ráda, že jsme kamarádky. Jediný důvod, proč jsem na lidi ve škole zlá, je, že chci být lepší a důležitější. Máma říká, že když se bavíš se špatnými lidmi, tak skončíš jako oni. Proto se bavím s oblíbenými. Abych byla cool. Ty jo. Já takové kamarády nechci, ale rodiče mě nutí. Já zas tak super nejsem. Víš, co jsem udělala v 6. třídě? Hrozně jsem šikanovala jednu holku na tělocviku. Protože měla rovnátka a neměla prsa. Říkali jsme jí plošina a drátěnka. Rok potom se už do školy nevrátila. Pár let na to jsem zjistila, že se zabila. Nebyla jsem jediná, kdo ji šikanoval. Znám ten pocit. Tak pojď, jdem. Jsem tady, jsem volný. Pojďte rychle! Přihraj! Co tam děláš? A pojď, no nekoš. tak! No, házím! Jo, takhle! Tak znova, Ještě znova. jedno, pojďte. Jo. Nahraj, já jsem tady. Pojďte, pojďte. Jo, super! Pojď! Skoro. Tak znova. No, Jo, už dobrý, budem dobrý, kousek, pojď. běž! Chytej! Pojďte znova. Nestůj u toho jen tak, dělej Házím. něco! Dobrý. Jo, skvělý! Dáme to ještě jednou. Čau, můžu ti to odnést? Ne, táci odnesu já. Ne, já jsem tu byl první. Hele, brzdí kovboji. Ale no tak, kluci. Zvládne to sama. Mám ti to vzít? Jo, díky. Hele, přemýšlel jsem. Doufám, že tě z toho nebolela hlava. Ne, vážně. Říkal jsem si, že jestli nemáš nikoho na ples, a já taky nemám nikoho na ples,
Nepůjdeš se mnou? Ano. Scarlett, nevěřila bys, co se teď stalo? Tak co je? Zrovna jsme slyšeli, jak Tommy pozval Holiday na ten ples. A ona řekla jo. Páni. Vážně? Viděli jsme to na vlastní oči. Vážně jsi se zlepšila od doby, co jsi tady. Bezva. Díky. Víš, že jsi tu nejhezčí holka? Tak to ti děkuju. Jdeš na Rickyho party? Jo, asi jo. Ricky je jako velký fotbalový brácha. Jo. Ten, co se s tebou snažil flirtovat. Jo. Chci, abyste mi zjistili, kdo ve skutečnosti Holiday je. Jestli se nedělá, kým není. Tak dobře, děkuju moc krát. Krásný den i vám. Naschle. Ahoj, Zlato, to je od tebe tak hezké, že si nabídla výpomoc v kanceláři. Ale jistě, chtěla jsem se naučit něco z profese sekretářky. Víte, kdybych náhodou potřebovala brigádu. Dobře. Když bude zvonit telefon, napiš a já se hned vrátím. Jasně. Díky. Proč nemá Holiday žádný lékařský záznamy? Facebook si založila před 2 týdny? Co jsi říkala na ten test od Brownovky? Brnkačka. Fakt? Jo, tady je ta škola jiná než v Kalifornii. Víš, rád si s tebou povídám. Nechceš se večer vidět? Jo? Co máš v plánu? Prostě chci být s tebou. Tak jo, dobře. Dík za svezení. Jo, jasný. Zatím. Hele, tamhle je Valerie s Tomem. Jak to, že vůbec nepochopili, že je to Valerie? S tím si nelam hlavu. Je to jen otázka času, než to zjistí. A pak se jí to celé sesype. Nechápu to. Jak to, že se tak rychle změnila? Udělala jsem vše, aby vypadala cool. A povedlo se. Můj styl je náhodou dobrý. Jenom mě za to nikdo neocení. Ahoj, Bazi. Ahoj. Hned jsem zpátky. Mohu vám přinést něco k pití? Jo, dám si kolu. Pro mě taky vodu. Já si taky dám vodu. Dám si kolu. A dej nám i brčka. Tak jo. Ještě něco? Nechte toho. Můžu ti věřit? Jasně, že jo. Na co myslíš? Dívala se s vašima na filmy s Bobem Hopem, Bingem Crosbym a Dorothy Lamourovou? Myslíš ty filmy z cest? Jo, přesně ty. A co s nima? No, když jsem byl malej, chtěl jsem v nich hrát. Líbilo se mi, jak v každém tom čísle zpívali a tančili. Nikdy není pozdě se rozhodnout, co v životě dělat. Pejška tady přece bude vždycky. Upřímně,
Celá ta věc s fotbalem je přetvářka. Kdybych lidem řekl, co opravdu chci, nikdo by mě nebral. Jenomže všichni nejsou stejný. Kdyby ses pořádně rozhlídl, viděl bys to. Dík za hezký večer. Jsi fajn kluk. Promiň, nemůžu. Jo. Aha. Promiň. To nic. Dobrou. Dobrou. Holiday. Děkuju ti. Neviděla jsem tě týdny. A to v tom bufetu, co to mělo být? To, že nejsem oblíbená jako ty, neznamená, že neexistuju. Posloucháš mě vůbec? Neuvěřitelný. Čau. Čau. Jak to jde? Asi mám 1 s hvězdičkou z matiky, takže Hezky. jo. Chtěl jsem ti říct, že to tvý CDčko je úžasný. Cože? No, tohle CD jsem našel v autě. Asi ti vypadlo z kabelky. To je jen takovej hloupej demáč. Ale mně to přišlo úžasný. Vůbec jsem nevěděl, že takhle zpíváš. To jsme se Scarlett nahráli z legrace. Máš krásný hlas. Měla bys s tím něco dělat. Víte, že o té Holiday nemůžu nic najít? Jo. Nemá ve škole žádné záznamy, že? Ne. Začínám si myslet, že tahle ta Holiday je ve skutečnosti Valerie, vydávající se za jinou holku. Takže je to pravda? Já to věděla. Myslím, že tuhle hru můžou hrát i 2. Jsem fakt zvědavá, jak daleko zajde. Čau, Holiday, neměla jsi mít schůzku s poradkyní? Jo, musela jsem to přeložit. Co tu děláte? Ale nic, jen jsme měli v plánu ti něco ukázat. Co říkáš na malej vejlet? Jaký vejlet? Malinký vejlet. Pojď se mnou a s holkama. Co se to děje? Tak pojď, bude to bezva. Co tady děláme? To uvidíš. Tohle dělají ty správný holky. Do toho. Počkej, nech toho, zničíte motor. Co na tom sejde? Vždyť je to jen krám z autoopravny. Jsi jedna z nás, ne? Co to sakra děláte? Jejda. Jdem, holky. Sranda. Jak jsi jen mohla? Jsi jedna z nich, ale myslela jsem, že jsi jiná. Ne, Frýdo, počkej. Ne. Já takovému chování nerozumím. Co mi k tomu můžeš říct? A protože nemáme záznamy o tvé domácí výuce, nemůžeme určit, zda představuješ pro studenty problém nebo ne. Paní ředitelko, slibuju, že už nebudu dělat potíže. Kdysi jsem ublížila nejlepší kamarádce. Bylo mi asi jako tobě, když jsem se rozhodla být oblíbená. Nedopadlo to moc dobře. Zničila jsem tím naše přátelství. Co bylo pak? Chci tím říct, že je někdy lepší jedno dobré přátelství, než být oblíbená. Máte pravdu. Teď do třídy a buď hodná, dohlédnu na tebe. Čau, Valerie. Čau. Pořádáme malou párty před plesem u mě doma. Nechceš přijít? Jo, jasně. Bezva, máme seznam hostů, je to tak trošku formální. Píšeš se s I a E nebo s Y? I a E. Tak bezva. Proč se ptáš? Ale to nic, to já jenom tak. Fakt bys měla přijít, protože to znamená, že patříš k nejlepším. Jo, to si piš. Fajn, tak se uvidíme večer. Tak
Jak máš to? Mám to celý natočený. Jo. Vsadím se, že to není její pravý jméno. Takže Holiday je jenom Valerie? Pozérko. Je to šprcka. A lhářka. Večírek s překvapením, Valerie. Ty si nás teda pořádně vypekla. Holiday není, kdo tvrdí, že je. Je to podvodnice. Předstírá, že je někdo, kdo není. Tohle je Valerie Perezová, jen umouněná opravářka aut, která nám všem lhala, že je dvojče jménem Holiday, která se svou trapnou sestrou vyměnila. Ale víš, máme smysl pro humor. Chtěli jsme si z tebe taky vystřelit. Jaký to je pocit? Překvapení. Holky? Čau, Valerie. Čau. Pořádáme malou party před plesem u mě doma. Nechceš přijít? Jo, jasně. Máme seznam hostů, je to tak trošku formální. Píšeš se s I a E nebo s Y? I a E. Tak bezva. Proč se Ale ptáš? to nic, jenom tak. Fakt bys měla přijít, patříš k nejlepším. Jasně. Cože? It was you that pulled me under. It was you that brought me down. It was you that brought that thunder. Upon my heart, what you had found. It was you who started my free fall. Now I don't know what to do. Takhle. Oh, the matters on my heart. It was you. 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 Once I met a girl, to me she meant the world. And just like 1, 2, 3, I found the other half of me. I said I'd never let you go, but baby I didn't know there would come a time I must step up. 'Cause it was you that pulled me under. It was you that pulled me down. It was you that brought that thunder upon my heart, which you had found. It was you who started my free fall. Now I don't know what to do. 'Cause in the end, all that matters is on my heart, and it was you. Ježiši, nikdo se s ní nechce bavit. Neměla jsi být tak zlá. Já? Všem nám přece lhala. A to bolí. My jsme se jen snažili chránit naše přátelství. Přesně. Já věděl, že jsi jen šmudla. 0. Valerie to má teď blbý. Jenže si to způsobila úplně sama. Aspoň byla chvíli oblíbená. To jsem nikdy nezažila. Mluv sama za sebe. Já jsem spokojená. Koukejte na tohle. Připravit? Zamířit? Pál! Nech toho, už dost. Hele, uklidni se, jasný? Co je? Přišel si o holku na ples? Přestaň.
nebo tě vykopnu od stolu. O co mu jde? Nechápu ho. Konečně se mi odhalila. To teda jo. Ta je tak trapná. Nechápu, že na to fakt skočila. Já to věděla od začátku. Ne, nevěděla. Naletili jste jí obě. To teda ne. Ne. Podáš mi 9,16? Jo. Frido, můžu s tebou mluvit? Hele, omlouvám se, jo? Prostě se to vymklo z ruky. Nemůžeme být zas kámošky? Já chci, aby bylo všechno zas jako dřív. Zmizni! Frida se s tebou už nechce bavit. Neplač, Valérii. Už nemám žádné kamarády. Byla jsem šprtka, pak cool a teď nejsem nikdo. Jako šprtka jsem aspoň měla kamarádku. No, vyrostete a časem bude všechno zapomenuté. Věděla jsi, že dřív jsem byl nejlepší quarterback? Vyhrál jsem nám první a jediný státní šampionát. Vážně? Jo. Vidíš ten pohár? Ten jsem vyhrál. Nechal jsem ho vystavit, aby všichni viděli můj úspěch. Já myslela, že jste obyčejný školník, co nechodil na vejšku. Vlastně asi jsem. I když jsem hrál fotbal na vejšce. A chvíli i profi, než mě zradila kyčil. Zkoušel jsem normální zaměstnání. A pak jsem skončil tady. A věř nebo ne, mně se líbí být školník. Mám tu školu rád. Mám na ní spoustu vzpomínek. Viděl jsem tě, jak se tady producíruješ jako tvé dvojče. Hele, můžu ti dát radu, Valérii? Jo. Nenech jiné rozhodovat o tvé budoucnosti. Když se problémů nepostavíš teď, jak to uděláš, až budeš velká? Tak ty jsi ta šmudla, co se chtěla vetřít mezi oblíbené. No jo, tak nějak. Já myslím, že se ti to povedlo. Zblbla si tím celou školu. Chci ti říct, že jsem od začátku věděla, že jsi Valérie. I paní Brownová si myslela, že schválně předstíráš, že jsi někdo jiný, abys byla oblíbená. Proč jste mi nic neřekla?
Víš, Valerie, lidé k sobě někdy umí být krutí. A nesmíš dopustit, aby ti to bránilo být tím, kým chceš být. Chtěla jsem ti dopřát tuhle zkušenost, abys věděla, jaké to je být na druhé straně. Pořád tu někoho šikanují a my se to dozvíme poslední. Já se toho šikanování neúčastnila. Je mi z toho dost hrozně. Ty teď víš, jaké to je na obou stranách. A já moc doufám, že si svou budoucnost a přátelství zvolíš moudře. Možná bys mohla jít celé škole příkladem, jak se to dělá. Možná by byl řešením studentský výbor. Ano. Díky za váš čas, paní ředitelko. Už tomu rozumím. Teď se vrať do třídy a užij si zbytek dne. Promiň mi to. Dobrý. Tohle ti spadlo. Počkej, pomůžu ti. Frida, viď? Jo. Neviděla s Valerii? Nebyla dnes na hodině. Už jsem s ní pár dní nemluvila. Kde máš svou kamarádku Valerii? Už jsem říkala, že nevím. Vsadím se, že jsi v tom jela celou dobu s ní. Taky předstíráš, že jsi někdo jiný? Víš co, musíme do třídy. Nevěřím ti ani slovo, ani nikdo jiný. Nech mě to bolí! Vrať se do svý umaštěný dílny, kam patří. Víš co, nech mě na pokoji. Dost! Nebo co? To já jsem předstírala, že mám dvojče, ne ona. A víš proč? Abych na vás udělala dojem. Ale být populární mi bylo k ničemu. Jsem pořád stejná, jako jsem byla, než jsem se bavila s váma. Co je s tou holkou, co jsem poznala? S tou, co mi říkala, že ráda dělá muziku. S tou, co se cítila provinile za šikanu jiný holky. A ty, Tommy, co je s tebou? Vím, že máš rád film s Bobem Hopem a Bingem Crosbym a tanec. Tvůj nejoblíbenější předmět bylo herectví. Ale vyměnil si to za fotbalový dres, který nemáš ani rád. A Buzzy? Ty jsi mi řekl, že bys byl radši v orchestru, než ve fotbalovém týmu. Ale bojíš se, že by se ti všichni smáli, že jsi šprt z orchestru. Debbie a Liz. Obě máte rádi poezii, ale stydíte se číst knížky. A chytrý holky žádnej hezký kluk nechce, tak to tu chodí? Byla jsem jako vy. Jako každý z vás. Ale pak jsem si najednou něco uvědomila. Že jsem to přestala být já. Ale víte co? Došlo mi, že to není oblečením, nebo tím, jaký máte auto. Je to jen tím, jaký máte srdce. Takže se mi klidně nahlas smějte, můžete si na mě třeba i plivnout, jestli chcete. Ale mně se líbí, kdo jsem. A je mi jedno, jestli vám ne. Už se kvůli nikomu měnit nebudu. Stejně jsi šprtka. Přesně tak. Už dost, Scarlett. To stačilo. Vypadni!
Tati, bylo ti někdy tak hrozně, že jsi nechtěl nikam jít? Ani se s nikým vidět? Ano, zlato. To jsem ve svém životě zažil už mnohokrát. Když umřela máma, byl jsem zdrcený. Ale fungoval jsem. Staral jsem se o tebe a bratra. Nemohl jsem tvou maminku zklamat tím, že to vzdám. Už nemám žádné kamarády. Přátelé přichází a odchází. Ti skuteční s tebou zůstanou navždy. A rodina je taky navždy. Mám tě ráda. Já tebe taky, zlato. No tak přestaň plakat. Chci ti něco ukázat. A co? Tada! Ty jsi ho opravil? Přesně tak. Nastartuj ho. Jo. Říkal jsem to. Spravil jsem karburátor a teď to běží perfektně. Děkuju. Nechceš se s ním svést na ples? Společně? Proč ne? Oblečen jsem. Má to jen jeden háček. Jaký? Já nemám šaty. Myslím, že tohle vyřešila babička. Upravila jsem ti ty maminčiny. Vážně? Ano. Pojď si je zkusit. Pojď, jdeme. Děkuju, děkuju. You took my hand, and at last it felt like home, without plan, and without a place to go. I took your hand. Páni, vidíte ty šaty? Jsou nádherný. Kde takový krásný šaty vzala? To nevím, ale vsadím se, že má ze všech nejhezčí. Sluší ti to? Připomínáš mi maminku. Díky, tati. Zatančíme si? Jasně, že jo. Tak jo, ale dej si bacha, tančíš s juniorským přeborníkem v klasickém tanci. Juniorským čímže? Vážně si sebou na ples přivedla tátu? Vždyť je starý. A ty šaty jsou fakt hrozný. Myslím, že žádná jiná princezna tu nemá vojenský doprovod. Je to romantický. Co to dělá? Jsem na ní pyšnej. Ach, zlato. Já jsem na tebe tak hrdý. A vím, že by byla i tvoje maminka. Myslím si, že někdo důležitý s tebou chce mluvit. Skuteční přátelé se těžko hledají. Važ si jich. Buď sama sebou. Díky, tati. Mám tě rád. Já tebe taky. Nemusíš nic říkat. Chtěla jsem ti poděkovat, že ses mě zastala. To je jasný. Hele, moc se ti omlouvám. A díky, že jsi tu pro mě vždycky byla. To si piš. A někdo mi spravil auto a já vyhrála soutěž. Nevíš náhodou, kdo to byl? Kdo to mohl být? Pojď sem. Děkuju. Není zač. Tak pojď, jdem. A nyní přichází ta chvíle, na kterou jste všichni čekali.
Je tady vyhlášení letošní královny a krále plesu. A jistě není žádným překvapením, že se letošním vítězným párem stávají Tommy Kramer a Scarlett Roseová. Gratuluji. Musím na vzduch. Tak jo. A nyní si král s královnou zatančí. Ano, to bude krása. Scarlett, konečně to chápu. Ty jsi krásná. A tohle byl šílený rok. Ale už vím, kdo jsem. Snaž se o to taky. Nechci, abychom spolu byli jen protože to každej čeká. A nebo protože jsme oba oblíbení. Mám rád Valerii. A to, kým se díky ní chci stát. Víš, Tommy, já to chápu. Nechci dopadnout jako moji rodiče. Neboj. Budeš dobrá. Musím být sám sebou. Jo. Já taky. Běž za ní, Tommy. Valerii, musím s tebou mluvit. Běž zpátky dovnitř. Pojď se mnou. Ale co Scarlett? Ty pro mě znamenáš víc. Tak už pojď. Něco ti ukážu. Promiňte. Halo. Chci vám něco oznámit. Co to Tommy dělá? Valerii, vím, že ráda zpíváš. Ukaž všem, co umíš. Co to dělá? Co se to děje? Hele, co tam dělá? Já to nechápu. Neboj, to dáš. You told me I was a star in your eyes, but you didn't know the real me. I hid behind the status of my lies and ran away like everybody. I felt so much with this different life. Feelings I thought were put behind me, and now I realize my truth's inside. Until now I'm finally thinking you threw a match and lit the flame for us to burn. Made promises you couldn't keep, so it takes a turn.
Stop fooling me and pick a team. Oh, all I ask is for honesty in return. I wanna know what it feels like to open your heart to the person who really wants to care, who's not just there for the way I change my clothes and let down my hair. I wanna know what it feels like to be myself without a fear in the world of what they'll say and if it'll hurt. Now I believe all the charms you threw at me. Čau, holky. Chtěla jsem se vám omluvit, že jsem se vám vysmívala. Snad mi odpustíte. Znám tě od 3. a nepamatuju si, že by ses kdy omluvila. Ber nás jako kámošky. Škoda, že už nebude jedna z nás. Jo, Scarlett se úplně zbláznila. Kdo by dal před námi přednost těm šmudlám? Stop fooling us and pick a team. Oh, all I ask is for honesty in return. Oh, I wanna know what it feels like. Ahoj, kočko, smím prosit? Ale nedotýkej se mě. Sranda, pojď. Who's not just there for the way I change my clothes and let down my hair. I wanna know what it feels like to be myself without a fear. Valerie, dokážeš cokoliv si usmyslíš. What they'll say and if it'll hurt to be the best I can. Oh, you'll have me for who I am. Paráda, Valerie! Děkuju. Co tady děláš? Chtěla jsem se omluvit, že jsem na tebe byla bezdůvodně zlá. To je dobrý. Nemůžeme být prostě kamarádky. Kéž bych byla tak silná jako Frida, nebo talentovaná jako ty, nebo tak zapálená jako Tommy. Tak bych tě možná mohla naučit něco o stylových autech. Vážně? Jo, ale musíš být ochotná se trošku umázat. Jo. Tak jo? Platí. Pá, Tommy. To byla nezapomenutelná noc. Asi nejzajímavější v mém životě. Jo, bylo to šílený. Ale nic bych na tom neměnil. Děkuju. To je tvý auto? Jo, spravila jsem ho. Fajn. Už musím jít, je tu můj táta, tak... Dobře, tak čau v pondělí. Jo. Ahoj! Tati! Užila jsi to? Tak jedeme domů. Starší mají přednost. Dobré ráno. Dobré ráno. Ježiši, na co tak koukáte? No nic. Jenom, že dneska tak záříš. Sekne ti to, ségra.
Frida je tady, takže jdu. Mám vás ráda. Hodně štěstí ve škole. Fakt. Vypadá jako její máma. Připravená? Jo. Sekne ti to, šmudlo. Najednou tě berou. Divný, co? Běž za ním. Můžeme jet? Jo. Na českém znění spolupracovali Silvie Matičková, Nikola Heinzlová, Kristýna Jirinková, Tomáš Poláček, Ladislav Cigánek, Karolina Křišťálová, Kateřina Petrová, Mariana Franclová, Radka Stupková, Mikuláš Poláček, Linda Křišťálová, David Voráček, Zdeněk Buk, Eliška Pekárková, Tomáš Mourek a Klára Šumanová. Ve studiu Grant vyrobil Vapet Production SRO 2022. Now I don't know what to do. 'Cause in the end, oh, Madison stole my heart, and it was you. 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 Once I met a girl. To me, she meant the world. And it's like 1, 2, 3. I found the other half of me. I said I'd never let you go, but baby, I didn't know there would come a time that I might step out of line. 'Cause it was you who put me under. It was you. Down. It was you who put that thunder for my heart, but you had found. It was you who started my free fall. Now I don't know what to do. 'Cause in the end, oh, Madison stole my heart, and it was you. Just trying to find some way to get you off my mind. Now I'm over here, baby, you're oh so far. Náš krásný film, scéna 14 po 5 milionté. Co? Po třetí. Jo, to byl pocit. Tak jo, můžeme? Tak jedem. Já zapomněla telefon. Bože. 14 a po druhé. Ej, Rone. Jo, děkuju. Máme jen jeden pokus, takže se bojím, že to zvorám. Pane, mohl byste to přilepit? Ne, to byl vtip. Bezva, dáme se do toho. Všichni připravit. Tak jo, Jesse, buď na sestru hodnej, bude se ti po ní stýskat. Už musím jít. Zapomněl jsem čepici. Stop. Jednou si uvědomíš, že budeš... Au. Promiň, moc se omlouvám. Jen to, co je uvnitř. Tvé srdce. Nevypadávej z role. Já nevypadávám, jen mě rozesmál. To pyžamo vypadá blbě. Řekla jsem blbě, pardon. To je jedno. Hezký kombinézy, šprtky. To je jedno. Hezký pyžamávy, blbky. Alternátor to doby je
naplno, než se to auto vypne. Zkusím to říct znovu. Tak jo. Od toho je tam ta baterka a alternátor. Děj na pozadí. Sakra. Páni, ne. Zkazíš to. Čau, šprtky. Nejsme šprtky, jsme radikální. Znovu. Ne! Co? Nech toho! Když vlastníš staré auto, tak ho jenom si ho půjčuješ. Blá, blá, blá. Bla, bla, bla. A začneme od začátku. Můžeš se aspoň narovnat. Outfit 3. Au. Outfit 3. Já se udusím. Můžeme to zkusit. Víš, že neumím chytat. Konečně, neumím chytat. Jo, mně se to líbí. Fakt? To je poprvé. Jen si zkus ještě moje brýle. To byl ten nejhorší hod na světě. Tak co myslíš? A poslední zkouška. Nejsi Varelí? Valerí, jo. Stop. Jo. To jsou hrozný šaty. Tak jo, počkej. Jo. V pohodě. Kam? Co vypadá líp? To ne, počkej. Promiň, to bylo divný. Pardon, já normálně...